Ahoj všichni, chtěl bych vám ukázat tohodle bagra ze mých hraček, co mám tady ve obývačce. Tenhle ten umí zdvihovat varechu, vyndat hák, to nejde, otáčet kolami třicima, otvorit dveře, otvořit zrcátko, tohle to zavřít a je to jako... A prostě se s tím něco dělá. Ještě se na tomhle tom dělá. A zdvihnu to radši, aby to viděli všichni. Takhle se to udělá. A vysuláme. Jde to až do výšky, kde vy nevidíte vůbec nic. Ještě to můžete i otáčet. Klidně se můžete i na to koukat na telefonu, nebo vám to jedno. Nám to je taky jedno. Všechno nám je. A ještě tady to umí vyklopit z vejšky. Chcete na to koukat na telefon nebo na televizi. Nám to je úplně jedno. To chce snažit ulomit. Všechno jsme to vyklopili a můžeme je dát.